Apríl u smajlíků doma. To bude hustý. Synu, halo synu, volám na tebe. No co je tati, furt taky, tyjo. Ty nevíš, že dneska dávají program v televizi a já tady musím sedět a koukat na tu zeleninu, co jsi nám tady dal na tom stole. To je strašný. Konečně dávají v televizi něco, na co se chci koukat a nemůžu, protože můj táta, který sedí tady vedle mě mimochodem. A proč tak řvu? Protože můj táta mě tady nechá sedět, abych tady koukal na tu zeleninu, kterou si ani nemůžu vzít. Apríl, haha! Nemusíš na ní koukat, ale na televizi taky koukat nebudeš. Víš co, můžeš zamíst chodník, uklidit skříň, vynést odpadkový koš, tak co bys ještě mohl udělat? Mohl bys umýt nádobí, umýt okna a všechno vyleštit. To si děláš legraci, ne? Zrovna jsem to udělal. A nemám nic jiného na práci, tak budu tancovat po stole. Slez z toho stolu. Apríl! Vtipné, co? Ne, neumím být aprílový. Narovnám obrus, musím to tady srovnat, aby se tatínek nepobláznil. Tak. Já to slyšel. A za ten trest ještě vyleštíš podlahu. Ale tati, teď je 100 let stará, koukni se, jak je úplně šedivá. Tu přece nejde nějak vyleštit. Dobře, tak si aspoň vymáčkni toho beďara, co máš furt na tom čele. Co? Jakýho? Mrtný se do zrcadla. Tak jo. Je úplně všude ty beďary. Je promiň, tati, to seš ty. Apríl, haha. To nebylo vtipné. Ale koukni, hele, on prasknul sám. Máš tady nějaký beďar. Rozmazaný ho tady máš. Promiň, tati, asi prasknul tím, jak jsem se na tebe podíval. Někdy mě vážně štve. Do pokoje domácí vězení. Ach jo. Tam je tvé tati, já se tam bojím, tati. Ach jo, tak si dám rozsviť. Zřejmě vypadl proud. Tati, pomoc! Tati, schovej mě! Tati! To jste neviděli. Tak, to jsou pokoje. Tati, jsme nabrali další beďar, koukej! Je tak hrozně velký, až je neviditelný. Apríl! Za 3 vteřiny se ozve zase tatí. 3, 2, 1, teď. Apríl, nechá se napálit. Tati! Huš. Tati, proč ty sousedy pod námi musí tolik řvát? Chápete to někdo? Ne, já taky ne. Asi na ní zadopají. Ticho tam dole! Pod tím hnojem nebo na vás vezmu vidle. Považ se. To byl apríl, tati, prosím tě. Žádný vidle stejně nemám. A ty bys mi je stejně nikdy nedal. Tak si sedni a seď. Konec, už mě to nebaví, já už nemůžu.